Na konci druhé světové války zaniklo v českém příhraničí na Domažlicku přes 50 vesnic. Ty se nacházely u státních hranic s Německem. Tyto vesnice byly po spuštění železné opony zbořeny. Na této informační tabuli, která leží u obce Lučina, můžete vidět i zaniklé obce. Ty jsou označeny červeně. Na ceduli je i několik dobových fotografií vesnic. Bývalá obec Lučina, německy Grafenried, byla ve své době významnou vesnicí. První zmínky pochází z roku 1282 v urbáři pro Dolní Bavory. Ležela na současných česko-bavorských hranicích, západně od obce Nemanice. V roce 1930 žilo v Lučině 247 obyvatel, z toho bylo 231 Němců. Na původní návsi byl v roce 2011 odkryt kostel svatého Jiří. V kostele byly nalezeny mince z doby Marie Terezie. Lučina je nyní i místem česko-německého smíření, proto se konají zde v kostele mše. V roce 1786 byl založen v Grafenriedu hřbitov. Čeští a němečtí dobrovolníci postupně odkrývají bývalá stavení, jako je sklárna, řeznictví, hospoda nebo domky obyvatel Lučiny. Po roce 1913 bylo v Grafenriedu 38 domů. Fungoval zde řezník, kolář, pekař, truhlář nebo kovář. Po odsunu obyvatel zde zůstalo i mnoho původních předmětů, které místní lidé používali.